Ty jsi zač. Heavy, ok. Co to má? Redeploy. Jednotka získá 3 akční body. Nemůže tohle kolo ale střílet. A když se tahle jednotka pohne, nestrácí to ukotvení. Nespustí Overwatch. Takže v podstatě já mám od začátku 3 akční body. Můžu třeba vystřelit. Pak spustit tohle a 3x vystřelit, pak spustit tohle a jít tradá nazdar. Nebo si přebít a 2 pohyby. A ještě jedna věc, nemám rád krev, tak s tím nechoď do kontaktu pěkně z dálky. Krev jde vypnout, ale... No, to... To já zase jako... To mě zase jako tolik nevadí, hele. S tebou půjdu... Au, šejzer. Ty půjdeš do kontaktu jenom na jistopak. Co to je? Theron Guard. Ježišmarie. Evasive Hunter with Explosive Ammunition. Aha. Nemusíte si pletit s bodákem? No, teď o bodáku mluvím celou dobu, ale... To je motorovka, to je stejný. Tohle, o tom mluvím celou dobu. To je napřímo, že jo? Nemůžu přes překážky. O exekuci, to je jasný, to používám furt, exekuce je v pohodě. To nemáme zájem. Ready. No problem. They won't get past me. To ještě nepůjdu asi, co? No jasně, ok. Tamhle jsou. Pokryjeme větší tady rozptyl tohle, aby náhodou netrefil. Už se mi taky stalo, že uši. Dobrý, Skabone, nemusíš mi to prozrazovat všechno, ale. Já se rád nechám překvapit. Co všechno mě tady ještě se bude pokoušet zabít. Samozřejmě, že nepůjde ze zádu. Jsem si přesně myslel. Jo, ta hra je super udělaná. Ten hudební podklad mi přijde trošku monotónní. Trošku jako dost. Mohl by být krapánek živější, ale... nice. Ale... Jo, jinak v pohodě. Zvlášť u bossů je ten hudební podklad velmi takovej... Nevím, to bylo furt dokola jedna melodie, jako by přišlo jak 20 vteřin, jak by se opakovalo furt dokola. Sedí k tomu, to je dobře udělaný, to k tomu sedí všechno, to o tom žádná. Jen víc rozmanitosti. 6 kol máme, ok. A tenhle tam je šmejt zakempenej. Šmejt zakempenej, takže se přesuneme sem, no jsme ztratili ukotvení, to je škoda. Nevadí, tohle pokryjeme, když tak se hne, tak ustřelíme mu kebuly. Tady teda bohužel žádný extra krytí nemáme, ale pokryjeme tenhle úhel a to by snad mohlo být ideální. By mohli udělat multi proti sobě? Jako... Minimálně kop si myslím, že by tady šel úplně krásně. A multi by šel asi taky. Na nějakých menších mapách třeba. A že by to bylo jenom tady třeba takovýhle nějaký to tržiště. Mohly by být různý módy ve stylu... Reckless shot. Ve stylu jakože jenom dva vojáci, nebo tři, jo, týmy po dvou, po třech, po čtyřech,
tak dále. No. Co to je, co to dělá? Reckless shot. 30 critical hit? Já mám šanci na zásah 38%, ale má šanci z toho 65% na kritický zásah. To je solidní. Ahoj. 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 Čau, uši. Ahoj, kotě. A co to nevidí, jako mi modravy. 22 diváků. 20 už jenom. Co to řekl a dva odešli. Si tě lekli. Tahovka muťák, 3x3, 2x2, to ještě moc není. Jako. Bylo by to fajn, bylo by to fajn. Bylo by to fajn, fajnový. Sakra. Vidíš, sakra. Nějaký sakra by to chtělo. Pět kol. Jako... Přijde mi, že tady využívám mnohem víc ten Overwatch, než třeba v XCOMu. V XCOMu jsem ho tolik vůbec nevyužíval. Teďka otázka, jestli chceme pokračovat tudy, anebo to vezmeme... Asi to vezmeme tudy. Já jsem ho měl dát dál, on tam nebude moc pořádně. Jop! Šajze. Když dám Hunker... Když dám Hunker Down, zruším to Overwatch. Jsem zvědavej. Zkusíme to na tebe, protože to mě nebude vadit. Zruší to Overwatch. OK, dobře, to je dobrý vědět. Jsem tušil, že půjde na něj. Já zruší. No, no, vidíš to. Vyčkej, teď nemůžu, teď mě tady zabíjí nepřát. Mumla pekla, je to dobrý? Nevím. Tak to, dej to sem. Konzistenci to je jak perník. No. Je to suší, takže to chce něco k tomu. A je to dobrý. Mám buch tam. Taková jednoduchá kefírová buchta, no. Hele, úplně, co tam bylo jenom? Sladší by to mohlo být. Cukr by se tam měl dát. Tam nebyl cukr. Byl tam vlastně 200 gramů. A to není vůbec sladký, ale... Mouka, cukr, kefír, kakao, jedlá soda, vajíčko. A to chvále jenom. No jenom. No taky jako styl bábovky, styl perníku, jako ne chuťově, ale konzistenčně. Dobrý, dobrý. Jo, mumla je dobrá buchta. A neříkal bych, že je jednoduchá. To bylo prej dobrý, ale já nemám zase, já jsem si furt neudělal ty zvuky, tak nic, tak neudělám badumcu. O, perníček mňam mňam. No perníček je mňam mňam, to... Ten, to mohla... Mumla... A se udělat. Ha? No, tak chuť je tam taková slabší, no. Můžu tam dát perníkový koření. Nějaké spožděné, ne? Dneska to je nějaký všechno spožděný, hele. Hajde sem, pojďme sem, hele. Reakce, to by nám mělo dát příležitost. Máme 4 kola, než ho osvobodíme, to je v pohodě. Ty vidíš na koho? Ty vidíš na oba. Jakou máš největší šanci? Největší šanci máš na tohle. Tak super. Je výborný, že když zmáčnete jakoby tu, ten vystřel, tohle to, tak ono vám to automaticky označí toho, z nepřátel, i když jich můžete střelit víc, tak toho, na kterýho máte největší šanci, toho, kterýho máte největší šanci zasáhnout. Ovšem nezaručí vám to, že ho... Opravdu zasáhnete, co to bylo za druhej? Ona musí mít nějakou pasivku. Wow, OK, ona musí mít nějakou pasivní schopnost, že... Že střílela ještě jednou. Trigger? Jo, vidíš to, to byl trigger. To, na předmětu. Tak to je 10% šance. A, tak ona má 57% šance, že se trefí, netrefí se. Ale 10% šance jako... Jo. Jasný.
Oni jsou asi i větší šance, že jo, nějakých 15, možná tam bude 20, ale pochybuju, že bude mít nějaký super předmět. Ne, on to nestihne. Ani tohle neotevře. Ale můžeme tohle a on pak otevře tohle. A když se chlap vyzná ve vaření, pečení, tak to... To je nesežere, jak je to úžasný, ale analyzuje recept, co tam chybí za suroviny. Taking position. Já si udělal velké zásobníky a měl jsem kliku na vysoké procento trigger, to je masakr jako hlavně na bose. To je řemno. Jsem ani úplně nechtěl udělat teda mimochodem, ale dobře. Schoj se to. A tady ještě nic nebude asi. OK, tak nic. Tu už je ten šmejt. A... Jo, to je ten šmejt. Ty krásu, OK. To jsou Hammerbustři? Oh, další. A sniper. Oh, wow. OK. Jo, ono neskončilo. On neskončil boj. On automaticky začal další, takže mi to nepřebylo nikoho. To je krásný, to jsem si přál. Tyhle, tady nikoho netrefím. Ten možná někoho. A my se musíme rozptýlit, to je jasný. Má jenom dvě akce. Jak jsme na tom? Co v pohodě. Přemýšlím, jestli tebe necháme tady. Tady nebo tady. Víš co, prvé zkusíme vystřelit. Joj! Co pistolka? Nebudeš tam mít větší šanci? 14%. Větší šanci má, ale nebo moc. Dvě akce. Tak to riskneme. Krásný. Hele, pokryj mi tohle. A ty se přesuň teda semhle. A pokryj tohle. Je to správně akční. Ty kraso, OK, sniper. Je to správně akční. Co mi na tom líbí. OK. Jo, tady je. Aha, tam je. A myslím, že se dá projít. Zeby. Zeby. Dej mu tohle, tomu po tři kola bude doplňovat 100. Teď si se nic, ale... XCOM má problém. XCOM je víc taktičtější. Tohle je víc akčnější prostě, no. To jako trošku to hraje na strunu... jinýho... publika tělen těch taktických her. Přemyslím. Je to takový přístupnější možná, ten XCOM je takový víc hardcore, nebo hardcore, no, prostě jako, je to víc takový, víc mi to připomíná nějaký papírovou verzi podobné hry, než tohle třeba. Kur, nějakého tady, no to musíme obejít, ale to než tady tři kola tyhle budeme obcházet. Nic, přesuneme se na dvě kola a dáme Overwatch. Tady na tohle, protože to...
Budeme krytý, ty se hlavně schovej někam úplně dopryč. Ty bys mohl vzít tohle prvé. A pak se schovej úplně někam semhlec. Ty... Bych jí dal sem a dal Overwatch, ale oni pak budou po ní střílet. Mohli bych jí dát Hunker Down, jenže to oni se zase pak přesunou. Oni jsou tam snipři, co? Ten sniper bude hnusný. Teď teoreticky by na nikoho neměl vidět. Máme ti 40 evasion a trošku je... On je mrtvej tam ten už, nebo ještě není mrtvej? Doufám, že už je mrtvej. Vadí ti, že seš tu odkazený náhodný looty, chybí ti tu výzkum a výroba vylepšení. Jo, no to každopádně psali i v recenzích, že prostě to je tady... velmi nepropracovaný a nedodělaný oproti třeba právě XCOMu, který to má mnohem lépe zvládnutý tuhle věc. Třeba dvě akce. A to riskneme. Potřebuji se jim od toho snajpera. 55 kritický zásah. No. OK. A není mrtvej. A je mrtvej, OK, dobře. Je mrtvej. S tebou mám v plánu udělat něco velice hloupého a nebezpečného. Ne, ona má pistol. Věčný problém. Zapomínám přepínat zbraně. Aha, ty máš jenom léčivý granáty. Ty se tady do ničeho netrefíš, možná do tohohle nějaká šance by tady mohla být. Já vím, že není špatná, ta pistol je perfektní, protože na tuhle vzdálenost je třeba lepší než ten kulábr, nebo sniper, že jo, samozřejmě taky má mnohem lepší, ale teď jsem to chtěl zjít zrovna kulábrem, protože by ho zabila. To já pistol využívám, to jsme tady řešili včera, že pistol je strašně super. Že v mnoha situacích je právě mě, nebo jsem chválil a bavilo mě, že vlastně je dobrý a i vhodný přepínat mezi těma zbraněma, že jo. Na určitý vzdálenosti, že to opravdu není jenom jako braný jako záložní zbraň, kterou prostě vytáhneš, až ti dojdou náboje v té pušce. Ale že to vyloženě... Tak to nebyl sniper? Byl to sniper, dva snipery, aha. Že to není vyloženě jako jenom taková sekundární zbraň, ale je to opravdu zbraň, kterou prostě použiješ. Jo, a teď jsme pěkný prekérní situaci. A do pakínka. Já ji dost často využívám na nějaký dorážky, anebo už moc teda ne na ten, na to zrušení toho Overwatche, když teďka bychom to teoreticky mohli zkusit. 67% šance. Výborně, to je krásný, je úplně ideální. Jo, teďka třeba mám pistol, 100% šance, ta pistol má obrovský hit chance. To je ideální, ale... Já potřebuji zabít. U scouta je dobrá, mnohem lepší, protože ta brokárna je sice super na krátkou vzdálenost, ale na střední vzdálenost je to absolutně o ničem. A u snipera je to nepostradatelná věc, že jo, protože na střední, nebo na kratší vzdálenosti je sniperka absolutně nepoužitelná. Focus se na něm vyřádil.
naopak, že nemáš rád krev v pokusy. Kolik máme akcí? 5 akcí, jo? Hele, myslíte, že zvládneme udělat tohle? Sice je to absolutní plýtvání akce, ale... Proč ne? To by už nezbyly žádný akce. Ta zbraň mi asi nezůstane, co dokonce. Bylo by to fajn. 90% šance na zásah. Ty krásu, to je hodně dobrá střela. Naper to tam. Jup. Neviděl jsem, zda víš, že se dá zavřít Eagle, jenže než vylezou potvory z ní. Dá se zavřít, než z ní vylezou potvory? To nevím. Jak normálně, jakože hodíš granát na to? No počkej, tady ještě tenhle šmejt. A já jsem ho mohl dorazit. Nic. Musíš na ní naběhnout, položit tam granát a utéct. Tak to je takový občas. Občas těžko providitelný, ale určitě se to bude hodit. Tak to díky za info. Tady asi už nic není. Bedna vlevo, myslím? Ne, nevidím. A jedno, máme dvě epický. A rare. Proto tam je možnost nejen granát hodit, ale je položit. No, tak já jsem to vždycky jako plánoval tak nějak využít. Že třeba jsem na pozici a běží na mě ty nablízko, tak položím granát a stáhnu se, že jo? A oni přesto přeběhnou a prostě čau. Ideálnější možná na to mina, ale... A nebo to můžeš detonovat ten granát v to samý kolo, kdy hraješ. Nevím, jak to funguje úplně ještě teda. Co jsem neskoušel. Co to je? To je na brokárnu, že jo? 10 damage. Jo, ty díry jako v mnoha situacích nechceš nechávat otevřený, nebo nechceš, aby se ti otevřely, no to je pravda. Prostě, sice XPčka tohle, ale občas to může být docela hardcore. Take a snort, Diaz, and I'll shoot you. For research. My Viscari's rusty. Okay. Property of Nedroma Health Institute. Nedroma's a hall. Then let's start hauling. Gabe vylevloval. Focus vylevloval. Super. Tak jo. Konvoj upgrade. Jo, se nám zvedlo množství zase vojáků, nový kosmetický věci. Můžeme někoho narekrutovat. Ale já upřímně nevím, koho teda. Protože máme tak nějak všech dost. Mohl bych někoho odstranit. Pravděpodobně toho snipera, co tam máme. Tohle, pač ten je na třetím levelu. Hele, to Skabo, nevíš to, jestli, nebo nevíš, když ho vyhodím, jestli všechny ty věci, co má, mi zůstanou, anebo jestli je vyhodím s ním. Nazdar Metaliku, vítej. Tak, my jdeme tady čistě do Combat Medica. Ahoj. Čau. Slyšíš ten rozdíl? Nevím, raději odebírám. OK, tak já je vyhazuju. Já je neodebírám, mě to nebaví. When this unit uses chainsaw attack ability each... Taký moc... jako, zní to dobře, ale... When this unit uses its chainsaw ability...
the lowest health gets was evasion. To je strašně závislý na tom chainsaw. To se mi upřímně za stolik nelíbí. Steam level 2. On je může oživit pomocí toho, to jsem nějak nepostřel. Dáme tohle z toho. A vylepšíme tohle z toho ještě. Ty máš dost fialových a zlatých věcí, no tak to jo, to chápu. Jsi takhle napakovaný, to je jasný. Upřímně moc nepoužívám ten leech, bych mohl používat častěji. To ten vylepšený hunker down. A jo, proč ne. Půjdeme do něj, bude z něj paladin. Za alianci. For the alliance. Ho! Oh. Sražení nepřátelé v dosahu 10 metrů jsou oživení, nebo nepřátelé, přátelé, spojenci a spojenci v dosahu 10 metrů získávají 50% nižší damage na začátku mého dalšího kola. To je docela dobrý. Já jedu tak nějak všechno, od každého něco. Abych si vyzkoušel všechno. Odmítám hledat nějaký guidy a návody a takové ty kraviny, které mě neskutečně štvou. Abych si naťukal to nejlepší. Ale dávám u každého něco jiného. Snažím se, jako třeba tady scout má jede komando a druhý scout mi jede zatím nic. Recon se myslím, že chtěl mě dát. Jeden, tady uši sniper jede hunter a možná půjde marksman, i když ta Mikaela, ta jede marksman a uvidíme, co pojede dál. Tenhle jeden medic, tohle mám combat medic a surgeon a ten další medic, to nevím, co jsem dalším dal. Ten je novej, takže ten už něco měl, myslím, že. Kde seš, když mi jde? Tady seš. Ten Acer, sorry. Ten je nějaký combat medic, ale asi ho dám někam sem. Někam, aby to bylo rozmanitější, no. Zkusíme, uvidíme. Dobrý je Slayer Scout a Komando. No, uvidíme. Ale to je asi, jako upřímně, je to asi jedno, co dám. Vždycky, co zní dobře, tak to dám. Kdo jsi to měl? To je všechno? OK. Nikol dostal novou. Disrupt, co dělá Disrupt? Shots from this channel will not pack the target. To je krásný. To ti dáme rozhodně. A jo, to bylo to stejný. Okay. Nemůžeš mít něco lepšího, ty máš 3% přesnost, tak lepší než drátem do oka, že? Neměli jsme náhodou nějaký bedny nebo něco? Tak, jedna bedna. 7% přesnost. Piu! Grenadier, 30 health. Tahle jednotka získává plus 25% efekt k granátům a těm léčivým granátům. Ha. A můj expert na granáty je scout, tak to asi nejde moc. Uvidíme, jestli mu to můžu dát. A k armor 30, this unit's frag. Počkej, what? Snížení cooldownu pro granáty a léčivý granáty o 3 kola. Cooldown na těch granátech je 4 kola. Takže je cooldown 1 kolo. What? To je hodně dobrý. To je hodně. To není dobrý, to je OP. No, komu to dáme, ale no. To se mi líbí, ale že dostává šanci na další kolo. Se pak může dostávat hlouběji do toho pole.
To je opravdu paráda. Už dneska měl vtipnou kaši. To budeme mít dneska k večeři. Krupicovou kaši budeme dělat. Mňam. Pepikovi to nechci dávat zase na druhou stranu, pač ten... Ty kráso, a nevím, jestli to chci dát. Počkej, další mise, co je... vedlejší mise, okej. Okay. Dobrý, tak nic. Dáme to Sidovi. Co má Sid? 30, no ten nemá nic, takže dostane tohle, evidentně, to je krásný. Tohle to dostane Sid. Co máš dalšího? Tam jsou ty boty, že jo? Utility belt. Tam je problém, že on... Dostaneš tohle teda. Že on ale nemusí být dostupný na všech misích. To je ta sranda. Za to Pepika budu brát furt na mise. Takže to dostane Pepik. Ty botičky. Damage reduction. Tak. Přebordelováno. Tam je ten scope, který je docela šajze. Taky si ti stává, Skabone, že když ten den načteš tu hru poprvé, takže teď už se mi to nestalo dneska. Ale občas se mi stane, že prostě i věci, které už jsem jako měl, jakože už jsou třeba použitý, takže tam mají ten červený trouhelníček a jakože mi to svítí u těch vojáků, jakože to je nový a takový bug otravný. Dobrá, tak to máme. Tak máme tři mise vedlejší, můžeme zahrát dvě z nich. Tak co máme? Máme tu legendárku teda. Máme dvě epický a jednu legendárku. Tak legendárku asi můžeme. Nebo můžeme, musíme. Jo, skvělý. Aha. Tak teď jsem hlavně všem rozdal vybavení na granáty a v téhle misi nebudu moc používat granáty ani miny. Výborně. Máš sniper scope, kde máš 100% šanci na crit a na něj 280 crit damage. No, to je hezký. Počkej, ale není ten 100% šance na crit jenom jednou za kolo, že jo, takový to. I když ono to stačí. Prostě kritneš. Moje jednotky získávají 20% pohybu. Získat všechny... Jo, to bude zase to utíkání před těma výbuchama. Nix. A vzít scouta sebou. Wow, tady budou snajpři. Ne, jdeme tyhle dvě. Tady to přišpedlení toho snajpra nepřátelského tak snižuje cíly o 100%, o 100% úhyb. Takže v podstatě zmasakrují ty snajpři. Jo, zkusíme tohle, uvidíme. Přičkejte, já jsem se nekoukal, ale co tam je za další tady tohle ty šmečka. Any supplies, ukon, ok. A tady je, tady můžu jenom s dvouma jednotkama. Oh. To bude hnus. Jdeme tohle z toho. Tak. Nemůžu granáty. Což je docela blbé. Takže nám půjde na misi... Nevím, jestli teda chci Pepika, ale vezmeme ho asi tak... Já nemůžu ani mini, takže Nikol bude takovej nevyužitej trošku. Půjdeme s našima topkama. Já vezmeme Nikola, my to máme rozmanitý. Vezmeme Fokuse a vezmeme Ušáka. Máme od každého něco. Možná by se hodil ten Pepik místo Fokuse. Sorry, Fokusy. Minulou misi si zářil, teď si odpočneš, vezmeme Pepika. A nebo vezmeme Vaskézovou. Kde Vaskézová? Tady, Tomáše, Vaskézovou, tak.
Výborně. Ať si taky užije. Vůbec nevím, jestli jsem ti něco dal za výbavu. Vůbec nevím, jestli něco máš zajímavého. To je taky divný, jako tahle jednotka má šanci na 25 na kritický zásah. Ale tenhle efekt skončí poprvé, když ten kritický zásah udělá, takže už jako celý souboj nemá tu 25% šanci. Takový zvláštní. Kudně, já mám rád to emo navíc jedno, ale... No, vidíme, zkusíme to. V tom kole? No tam nepíšou právě, ale to je to, že to tam nepíšou. This effect ends the first time it gets a critical hit shot. Ale nepíšou už to kolo. Jo, v některých je to zase aktivní. Okej, okay, no. To u některých popisků píšou, že se to týká kola. Ale... To je ten crit damage, no. Jenže to je minus movement. Máme kritický... Kdo tam měl tu mega kritickou šanci? Ne, zkusíme to dát. To zkušel právě, okej. Okay. Víš, to je, že mají jednou napsaný tak, jednou tak zase. Já víš, já jsem ti vůbec nedal dobrý věci, ale čeče. Vůbec jsem ti nedal dobrý věci, žádný. Shots while in cover get plus 3% přesnost, vůči 15 zdraví. A necháme si 15. A ježiš, ty máš úplně nějaký šajze boty. No, dáme ti 30, to je jenom 30 zdraví, ale tohle to aspoň snižuje o 5% damage. Sice to není rare, ale to nevadí. Dobrý, jdeme, nemůžeme používat granáty ani miny. Ok, to bude zajímavé, to bude sranda. Tak pojďte na to. We've got solid intel on a couple supply sites in the vicinity. So do the grubs, I'm guessing. Lock those goods down and bring them home intact. Ahoj. Ahoj, bramboroide, vítej. Ej, to jsou supplies. OK. To mě začalo minule docela bavit. Co to je? Make it count, co to je? Proč to tam mám? Jo, to je modifikátor, ok, dobrý. To jsou docela blízko sebe, ty krásu. Tak to je jedno, to je jasný, tady bude někdo v tomhle, tady se někdo postaví. A to je hnus. Na pravý straně je to krytý zdí, ale na levý straně to není krytý. Ach jo, ok. Dobrá. Musíme udělat 2, 4, 6, 8, 10, 11 zásob. Takže zase to můžeme udělat tak, že můžeme do určitýho bodu brát s obou a pak se přesunou všichni a bránit jeden bod v podstatě. Když na to přijde. Tady se to bude bránit jak? Tady jsou jedna přístupová cesta, ta se teoreticky může bránit z tohohle bodu. A pak je tady spousta dalších hnusných přístupových cest. Další. Tady tohle to tady můžou využívat. Zvlášť když nemůžu házet granáty, tak to budou využívat. To máš pěkné, na tohle mi si dostal strašnou mapu. Tady je to tak otevřený, že by to bylo... No, tady je to tak otevřený, že to nemá... Tady je aspoň kryt nějaký, dobrý, to je fajn. Tady si můžeme schovat. Případně ke zdi, když budeme tady, ale tak to se to nebude počítat, to je škoda. Tohle to můžeme zabrat, ale to je dřevěný, to bouchne. Jaký kontejnery tady či co. Dobrý, tady se dá nějak ubránit. Tady víceméně taky. No. Takže teďka otázka, koho kam pošleme. Už bude ten prostřední. Tebe potřebuji na takový blížší boj. Nikole, takže ty bys mohl být tady asi. Tady to vypadá, že to bude víc na blízko. Aha. Gabe.
Gabe by mohl být tady. Dobrý, tak jdem. A ty bys mohla být možná tak nějak pendlovat, no uvidíme, jak to vyjde. To vydrží nebo uchne to? Uvidíme, uvidíme. Hlavně se sem přijde za hnusáky. A je snipři dva, fuj. Se sniperama je to těžký. Snipery člověk musí obcházet, jenže to je problém na téhle mapě. Epická bedna tam je. Půjdem dál radši. Ušáku, ušáku. Ty chodící bouchací, no ty jsou hrozný. Zvlášť když se netrefíš prostě. To se ještě přiblížej. Hele, ty můžeš jít až sem, výborně. A ještě jí zbyde akce. To je přesně to, co jsem říkal. Ona má 40% šanci na další ten. Ty si nikam moc nedostaneš, ale myslím, že většina jich šla z téhle strany, takže půjdeš spíš takhle. Nevím, jestli chci dávat fokus už teďka. Je to zablokovaný? Fakt je to zablokovaný. Je to zablokovaný. Půjdeš se tu. Teda fokus Overwatch, jestli dáme. Jestli to nebude zbytečný náhodou, bude vyčuhovat, tak ji zasáhnou. Ne, nebude mi dávat Overwatch. Skončíme to. Ono je lepší, když se k ní dostanou blíž právě. I když tam je ten sniper, to je hnus. Snipery to bude muset zařizovat ušák. Kde to bylo? Ve Stalingradu. Zajcev proti tomu druhému, který si nepamatuju. Tak nic můj PC dědeček tohle prostě nedává. Tak jen pak záznam z YouTube. Tak jen pak záznam z YouTube hodně malém rozlišení. Měj se, čau čau. No ano, Twitch nějak zlobí, no. Teď otázka. Jestli já chci vystřelit. Asi chci vystřelit. Dík. Tak, už je nahoru. Výborně, za jedno. Ty vole, ty tam vidíš na něj? Tady na něj vidíš. To by mohlo být, že by. Máš dvě střely, dva pokusy, využije. 100% šance, no krásný. Takže dáme chain shot, ať ho dorazíš případně a můžeš střílet dál. Eliminated. Dobře ty. Pravděpodobně tě využijeme i na tyhle ty. Kolik máš akcí ještě? 3? Dvakrát vystřelíš a jednou přebiješ a jsi psych. A Tomáše přesuneme pak. Tomáše pak přesuneme na novou pozici. Hele, tady je bedna. Tomáši, tak pojď. Tomáš bude sbírat bedny. Tak, ty jsi tady připravená, holka, a ty, nevím, ty asi čekají. Ještě jeden sniper někde je. Jasně, ze spoda, dobře, okej. Okay. To jsou dva granátníci. Chudák degradovaná na sběračku, no, tak teď si užije. Přišel tenhle tam. Tady potřebuju někoho ještě na pomoc. Nebo spíš a ona ať se stáhne a uši to bude kosit. Uši to bude kosit odsaď. Uši ho posuneme sem. A nastaví Overwatch tak, aby to bylo jenom na ty schody. Až vylezou. Ne, přepínej mi na někoho, koho nechci. Ty se přesuneš sem, ale pravděpodobně.
Já bych ji mohl přesunout sem, ale dát jí do neviditelnosti. Jak jsou daleko? Jsou docela daleko. Tady taky epická. Wow. A koukám, že se to zvyšuje, ta frekvence těch epických. No, se netrefí. Oni šli odsati, myslím, že jo. Takže mi hoď Overwatch na tuhle pozici. Dvě akce, dobrý, výborně. A dej to kratší, ať máš větší šanci, že zasáhneš. Dobrá, a teď přemýšlíme, co s ní. Ona musí zůstat v tom kruhu, takže teoreticky můžeme dát semhle. Nebo semhle. Já bych dal semhle asi. Otázka, co ten sniper tam vzadu, ještě jeden, to je další takový problém. Pokryjeme s ní tohle. A uvidíme, no. Ten je tady, ten sniper. Toho bude muset vyřídit tušák zase. Jo, tak ty se ještě nerozhodlí nahoru. No, tak to je blbé. To je taky blbé. Kde je ten sniper? Tady. Uši. Vidíš na něj? 100% šance. 67 na crit. Co je tohle z toho? Fast fingers, že si vidíte tak, že down kill this unit reloads. A to nepotřebujeme úplně teďka, tak to ještě neplýtvejme. Uši. Ty jsi trénoval, že? Netrénoval jsi náhodou? What? Co s tebou, Heavy? Jaká blbá pozice. A nic není, jsem bych tě potřeboval poslat. Tam je takový lehce slepej úhel. Oni tohle můžou, to asi nemůžou přeskočit tohle sem, protože tady je moc vyvýšený. On to zvládne sám, no vypadá to tak. Heat up, co to je, ten nový, to neznám. Gain 20% damage this turn, this attacks every time this unit shots. Pět kol. Nic, ale pokryjte to tady, uvidíme, co se bude dít. A toho snipera jsme vyřídili, takže ty tady můžeš být v klidu. Nikol. OK. Parchanti. Občas mě musím říct, že mě občas překvapujou, jako kudy jdou. Že nejsou úplně až tak jako blbý nebo předvídatelný. 49% šance. Co pistol? 83% šance, ale nesejmeme ho. Zkusíme to. On vyleze nahoru a bude mě chtít sejmout, takže já se musím schovat tady. Já se neschovám tady. Tady se musím schovat. Ok, to bude docela blbý. To je zbytečný risk, ale proč ne? Jak to, že nejí nevidí? Vždyť nejí... Vždyť nejí měla vidět. To jako fakt? A ty vole. A nic, pokryj to. Ty mi pokryj tohle. A už jak pokryje. Nadále bude krýt schody. Už se ti normálně bojí uši. Už tam nechtějí chodit. Tak, to bylo docela easy tohle už.
To je ten parchan s tím granátometem. Výborně. Oh. Yikes. Nevadí, nevadí, nevadí. Oh. Oh. No. Hnusná směska. Takže se stahujeme z téhle pozice. Z téhle z té pozice. Potřebujeme už jenom jeden, nebo dva vlastně. Jeden potřebujeme, OK. Tři kola. Ne, tři kola. Ach jo. No to je jedno, jakmile to máme, tak skončí mise, že jo? Což je takový trošku podivný, ale... Budíš. Nemá náhodou to minus jedna pohyb? Já jsem mu myslím, že nedával. Ne, on měl tři pohyby, ale jenom, že to je krátký strašně. Deset procent šance? Ne, za zkoušku to stálo. Ne, přebijem si. No, hlavně se mi nesmí dostat do tohohle, což nedostali, takže to je super. Mission complete, nazdar bazar. Protože kdyby se mi dostali, tak je ta zóna neutrální, ale já z toho nemám nic, to by bylo docela blbý. Tak jo, to bylo jednoduchý. Legendární skop, 15% přesnost. Ušáku, máš novou sniperku, jo. Nebo nový puškohled. Okay. Jo. To já si teďka nemůžu vzít. Jo, to je hnus tohle. Ani ti nemůžu tím vybavit teďka, okay, to je hnus. Tak jdeme na další misi, no, evidentně. Vezmeme tohle z toho. A zase za zásluhy, ano. Za zásluhy. Tak. A tahle mise, jo, no, to bude zajímavý. Ne, vezmem. Pánové, ukažte se. Fokus. Acer. To je banda. Což je nějaký malý Acer. To je dobře, že je i tu výšku. Tak, pojďte.